Město Hradec Králové spolu se stavebními firmami dnes oficiálně zahájilo stavbu nového multifunkčního fotbalového stadionu. Samotnému zahájení předcházelo získání povolení změny stavby před dokončením, které město získalo začátkem února a v minulém týdnu již nabylo právní moci. Zcela jistě je to historický okamžik, protože město a jeho občané čekali na tuto událost několik desítek let a jsem strašně rád, že u toho můžu být zrovna já a že tady toto kladívko třímám ve své pravici a měl jsem tu čest ťuknout na základní kámen. Na projekční, demoliční a přípravné práce, které na staveništi probíhaly v souladu s platnými povoleními, tak může v následujících týdnech navázat výstavba nosných konstrukcí. Nový multifunkční fotbalový stadion má být dokončen v první polovině roku 2023. 28.4.2023 jsme měli v reálu být tady hotové.